Vážení spoluobčané, přátelé, na prahu roku nového je obvyklé ohlednout se za rokem končícím a pojmenovat vše významné, co nás v roce příštím očekává. No a jak je dobrým zvykem, soustředil bych se nejprve na hospodaření města v roce uplynulém. Ve schváleném rozpočtu pro rok 2013 s ambicemi rozpočtu přebytkového ve výši 3 327 000 korun jsme zařadili investice v celkové výši více než 48 milionů korun. Díky významným úsporám, kterých bylo dosaženo v oblasti běžných provozních výdajů a zavádění centrálního nakupování, došlo k navýšení v této oblasti o 4,5 milionů korun. Realizovali jsme tak navíc převážně investiční akce, které reagovaly na oprávněné požadavky občanů či dlouhodobě odkládané akce. K nejvýznamnějším investicím roku 2013 pak patřilo zateplení základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ve výši 11 milionů korun a rekonstrukce bytového domu na ulici Školní 1299 bývalý senior A ve výši 4,5 milionů korun. V oblasti dopravy jsme provedli celkovou rekonstrukci chodníků v obchodní ulici ve výši 3,5 milionů korun, na třídě spojenců u gymnázia a centra volného času Sluníčko ve výši 680 000 korun, a to i s novými parkovacími místy. Na trávnikách před domem 1161 pak byla provedena rekonstrukce parkoviště ve výši 550 000 korun a v neposlední řadě jsme rovněž rekonstruovali zastávky městské hromadné dopravy ve výši 1,5 milionu korun. Vedle stávajících komunikací, kdy se jedná o chodníky, cesty, mosty, lávky, parkoviště, je potřebné zmínit nemalé finanční prostředky, které směřovaly na opravy a rovněž nově vytvořené komunikace. V tomto případě se jednalo o částku téměř 9 milionů korun. Vedle již zmíněného zateplení základní školy TGM jsme v oblasti školství realizovali rekonstrukci dopravního hřiště na Trávnikách celkové výši více než 3 miliony korun a dokončili rekonstrukci školního hřiště základní školy TGM ve výši 1 milion a 700 tisíc. Dokončení rekonstrukce interiéru Otrokovické besedy ve výši 3 miliony 200 tisíc a zřízení prostor pro městskou galerii ve výši 1 milion 600 tisíc byly investice v oblasti kultury. Zmínil bych i zřízení centrální koupelny v objektu Senioru B ve výši více než 1 milion korun v oblasti sociálních služeb a z oblasti péče o životní prostředí bych uvedl investici zabezpečující monitorování ovzduší a to ve výši více než 3 miliony korun. Také na další protipovodňová opatření vynaložilo město téměř 600 tisíc korun. Tyto investiční akce byly placeny především z vlastních zdrojů, ale také z dotací poskytnutých z prostředků ze státního rozpočtu, Evropské unie regionálního operačního programu Střední Morava, a to ve výši více než 13 milionů korun, a také za přispění sponzorů místních podniků Continental Barum, Mitas, Teplárna Otrokovice a dalších ve výši téměř 1 milion korun. Část rozpočtu prostředků z investic v objemu téměř 3 miliony 400 tisíc byla použita rovněž na zpracování podkladů a projektů pro získání dotací na připravované akce roku 2014 či roku 2015. Jedná se o nový vjezd do areálu Tomy, páteřní cyklostezku Otrokovice Zlín a zateplení základní školy Trávníky. Potěšitelnou zprávou je rovněž skutečnost, že díky úsporám v oblasti běžných výdajů, které realizujeme již od roku 2008, se nám daří snižovat zadlužení města. Můžeme v této chvíli předpokládat závěrečný účet za hospodaření s výsledkem přebytkovým ve výši 8 milionů korun, což je téměř o 5 milionů korun více, než jsme se zavázali. Celá tato částka pak bude použita na snížení dluhu našeho města. Nicméně toto lze jednoznačně potvrdit až po provedení závěrek města a na ně navazující účetnictví příspěvkových organizací, které zřizujeme. Na prosincovém zasedání zastupitelstva města byl schválen rozpočet pro rok 2014.
je na příjmové i výdajové stránce vyrovnaný. Snižujeme běžné výdaje, naopak investice jsou v porovnání s rokem 2013 téměř dvojnásobné. Je to důsledek realizace již uvedených významných investičních akcí. Rok 2013 byl rovněž velmi významný v oblasti rozvoje průmyslové výroby. Firma Mitas zahájila výrobu v nové výrobní hale v areálu Tomy, kde v současné době sídlí a vyrábí několik desítek firem dalších. V areálu Continental Barum je zahájena nákladem několika miliard korun výstavba nové výrobní haly na výrobu nákladních plášťů a nově zde najde pracovní místa více než 300 nových zaměstnanců. Důsledkem těchto aktivit je stále se snižující nezaměstnanost v našem městě, kdy dle údajů Úřadu práce České republiky, krajské pobočky ve Zlíně, je v měsíci listopadu 2013 ve výši 7,1%. Je to o 0,9% méně než v roce předešlém. Významným počinům lze rovněž přizadit uvedení vodní elektrárny na hranici katastru Otrokovic a Bilova do provozu, finalizace výstavby Kauflandu v bývalém průmyslovém areálu Chrudovka, který by dle vyjádření investora měl být otevřen koncem února 2014 či v roce příštím, chystaná cyklostezka Otrokovice Kvasice, kterou zabezpečuje dobrovolný svazek obcí pro rozvoj Baťova kanálu, jehož jsme členy. V oblasti sociální pokračujeme ve spolupráci s okolními obcemi, když se nám daří nacházet shodu při společném financování sociálních služeb. Rovněž pokračuje projekt Veřejné sprchy, který řeší problém osobní hygieny pro naše spoluobčany, kteří nemají přístup k tekoucí vodě. Tak jako v loňském roce pokračujeme v projektu Sedárna, kde umožňujeme občanům bezdomova přečkat mrazivé noci v teple, kdy zároveň mají k dispozici porci teplé polévky. Město Otrokovice kontinuálně usiluje o zrušení všech heren, hracích přístrojů a videoterminálů tak, aby nejpozději na konci roku 2014 byli městem bez hazardu. Míra spokojenosti a kvality života v našem městě, ale i v městech či obcích jiných, není dána pouze rozvojem průmyslu či mírou nezaměstnanosti, i když je to záležitost veskrze podstatná, ale i možnostmi, které občanům město nabízí. Když jsem v loňském novoročním projevu zmínil, že mám radost z nových aktivit těch z nás, kteří se ve svém volném čase věnují výtvarným činnostem, fotografování, popřípadě historii našeho města či regionu, mohu tento trend potvrdit. To, co členy těchto tří společenských sdružení, občanských sdružení v jejich aktivitách nejvíce zbrzdilo, však bylo neexistující zázemí. Proto jsme se rozhodli, že v místnostech bývalého rallybaru v rohové části budovy 1342 na náměstí 3. května vytvoříme pro výtvarníky, fotografy, ale i historiky tolik potřebné zázemí a zároveň v největší místnosti pak městskou galerii. Je už hotovo. Slavnostně budeme otevírat v pondělí 6. ledna a všechny zájemce o umění v Otrokovicích zvu. Rovněž se potvrdila oprávněnost rekonstrukce Otrokovické besedy a návštěvnost kulturních pořadů občany nejen našeho města je nevídaná. Důležitou zprávou je rovněž v lednu chystané otevření informačního turistického centra v prostorách Otrokovické besedy, které zlepší občanům komfort informací o dění ve městě a okolí. Bude střediskem dalších služeb jako rezervace vstupenek na kulturní akce, jak v Otrokovicích, tak i v jiných městech, či zabezpečení služeb souvisejících. Připravovaná digitalizace kina pak umožní promítat na besedě nejnovější filmové novinky. Samozřejmě je nutné rovněž říci, že nejsme město bez problémů. Trvale řešíme nedostatek parkovacích míst v celém městě, občasný zápach na bahňáku, v letním období příliš mnoho hluku v pozdních hodinách či jiné. Jak jsem již v loňském roce řekl, tyto problémy nemají rychlá řešení. Hodně je to o vzájemné ohleduplnosti a toleranci. Samozřejmě i my se snažíme těmto nežádoucím jevům předcházet. Například budováním nových parkovacích míst, což ovšem nejde do nekonečna. Jednáme intenzivně s původcí zápachu a nabádáme k co největší odpovědnosti a dodržování předepsaných technologických postupů,
Čí jsme uzavřeli dohodu o spolupráci s místní organizací českých rybářů, kde byly největší problémy při pořádání letních akcí. Můžu říci, že se situace poněkud zlepšila, nicméně stále je co zlepšovat. Zcela na závěr bych se tak jako v loňském roce rád zmínil, jak jsme v roce 2013 dopadli v soutěži o nejkrásnější obec či město v České republice, kterou každoročně vyhlašuje server CZ Region. V kategorii měst do 20 000 obyvatel jsme obdrželi více než 30 000 preferenčních hlasů a skončili na 4. místě, což je o 2 místa hůře než v loňském roce, nicméně je to první místo na Moravě. Děkuji všem, kteří k tomu přispěli, a to jak občanům, firmám, tak také pracovníkům technických služeb, kteří se starají o veřejnou zeleň. Vážení a milí spoluobčané, do nového roku 2014 vám všem přeji hodně zdraví, aby také nescházelo štěstí a láska vašich nejbližších. Těm, kteří mají práci, přeji, aby se v ní našli a nestratili ji, a ti, kteří ji nemají, aby ji opět získali. Nám všem pak, aby se nám dobře žilo v našem krásném městě v Otrokovicích.